se přesunout na další okres. Tak jsme tady. Jsme tu správně? Behind the scene. Tada. Já točím meklo jako... Mě to zabije, čuť vezmu a... víš? Neže. Jak si představuješ, že můžeš vypadat? Jak můžeš vypadat? Mě zas nefunguje krytka. Máme. A Kachel si hledá nějaký granát. Ivan. Klapka! Počkej, ne. Moment. Klapka! Klapka! Zajímavý Matrix. Na frajera úplně, jo? Cítím to dobře. Jsem trefil jakýsi křak.
Agent trefil křák. Neví, co je strach. Neví, co je nebezpečí. Neví nic. Neví, kdo jsme. O kurňa. Už to běží. Tak test, já nevím, po XT. Víš to ne, tady prostě přijdeš. Podíváš se. A kdybych to měl dobře nastavené rovně, tak to můžu i zoomovat. Mám tam hodit? Jo, já nevím. Ne, já myslím, že třeba tam to bude katnutý a ty potom odejdeš. Ne. Tak počkej, ještě jednou. Takhle, musíš to hodit, ale musíš to zahodit úplně do dálky. Já vím. Čučiček. To nesmí být vidět, ale... No, jo. Co dělá? Ty stavíš malou trať tady dole? Ne. A tvoje mamka to jenom uvidí já. Teď jsem to milá, ty... Ne, já to tam mám asi už 2 měsíce. Pak přijdeme tam. No a tě dodělat? Tu teleport. No tě dodělat? Ne, to nemusíš, já už jsem dodělaný dost. Jo, tak tam běžte. Kam tam? No tu, před ty koleje, jakoby. Oni hollywoodská... Tačíš? Jo, hollywoodská hvězda tam teď. CNS-u. Ano. Dozadu ještě, dozadu. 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 No, dobré. Ty to budeš mít takhle. A teď tady... Aha, čau. Bum. To bude říkat Kuba, no a podle toho už se nějak... Ne? Lokaci. Bum. OK. Děkuji ti za doplnění behind the scene, ale mohli bychom jít na to. Máme 15... 15 minut. Sorry. Takhle. Takhle. 3, 2, 1, pala! No. Teleport do... do prkna. Teleport Tětřichov poprvé. Nebo nejlepší tohle, ne, že? Tohle je ono. Jsme tady vůbec správně? Jsou rady? Akorát je to mašina. Are you ready, kids? Ne, ty jsi to měl Karvina. Jako takto. No, ty jsi to prostě držel jak... Ne, ty... Takto jsem to... Kurňa! Měl jsi to... Takhle. Jo, ve dvou rukách, a tam třetí ne, jsem luskal. Ne, takhle v té jedné. Takhle. A pak jsem si udělal, normálně si takhle to ruku zvedl a udělal ano, si lusk. Ano, to už dobře, teleport Dětřichov po čtvrté. Dobře. SS, vole. Je nám hodně. Mm-mm. To nám je hodně, tam je velice moc. A sápit, vysílat. No tady. No. Tam byl stejně spožděný. Tam byl stejně tady tohle. Ty jsi byl stejně spožděný jako polský dubbing. A už budu. Dobře. To je dobré, tam něco už mluví tam anglicky a poláci. Moje pole. Jediný co tam je zvýrazený. Tam gotový k odjazdu. Ano, gotov. Polský, co bys myslel, že to je polský? Samozřejmě, polský to znamená hezký stromy. Fakt? Ne, co to znamená může polský? Polský to znamená připravení k odjezdu. Stejně jako čemu nějech a logicky znamená proč nejede. No tak to jo. Ale čemu nějech až tam úplně slyšíš, čemu nerozumíš? No jo, tak to je to a ten to máš. Jak to tam nemůžeš slyšet? Teď běžíš už polský hranic. Já to tam slyším. Jak to nemůžeš? Já to tam slyším. Jsme tady v Polsku? Dneska ti proženu šudíky. Mhm. Bole. No dobré, už. Takové, co já jste tam dělali? A ty Tondra pošle to video. Dneska proženeme šunky. A kakek tam... A ten jsi kakek pozadí.
Tady nicha. Dobrá. Dobře, ještě jednou. Už to třeba luskneš blbě, tak zkus třeba toto a ty jenom, že lusknu ti o milimetr to a do já to to tam mohlo být, ty vole. Ale tam taky úplně neluskneš naraz, ty tam, já lusknu a ty ho o chvilku později. Ne, my to prostě natočíme. Já jsem má je zoufalý kameraman Matrixu a... A nebo ještě vědom. Ty vole, Mirku, já jsem utrh volant. Dobrá, Mirku, mě zůstal volant. Ale on pak měl ten volant tak v rukách. Ty vole, já jsem utrh volant. Ty jsi kovboj. S nejrychlejší rukou na západě, kurva. Spíš hlavou. S nejrychlejší hlavou na západě. Tak to. Udělal jsem si na zbraně. Táhlo. Udělal jsem si na zbraně. Táhlo. Behind the scene ve několikáté. Kde? No tak ať si jede. Veselé dál. Tahle kolej je nepoužívaná BTV. Dolu. Dělej dolu. Máme to. A dej ho do lesa, ať nejlozí po kolej, se nesmí. Jo, tady má kamaráda. Tady je kamarádovi. Tady je. Třeba vznikne další. Ty seš taková omáčka. Jsem tam viděl. Já jsem ready.